Takže čau, vítám vás Pavel z Gaming Brothers u dalšího videa a v tomhle videu se kouknem na to, jak mít všechny skiny v CSku. Nebo to, že si stáhnete Warzone verzi CSka, takže nebudete moc hrát kompeťáky, ale budete tam mít úplně všechny skiny, snad úplně všechny samolepky, prostě úplně všechno, co se dá v tom CSku mít. A link na stáhnutí vám dám do popisku. A teď si můžete jenom kouknout, jak to vypadá. Ještě chci říct, že to je spíš takový program pro lidi, kteří se nemůžou rozhodnout mezi nějakýma skinama, tak si to stáhnou, kouknou se, jak co vypadá v té hře, který se jim víc líbí. Takže to je pro tohle video všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud chcete více videí, přihlaste se k odběru a u dalšího videa čau.